přichází nejpopulárnější pěvecká show, která vás posadí na zadek. Vyndáme, zandáme tisíckrát za sebou, ať se ti kouličky neklepou. Nekompromisní? Brutálně ne. A vtipná porota. Tak to zaspívám i já. Ještě lepší. Pořádní exoti? No, z boha. Chcela bych som zaspěvám robiť radost aj ľuďom. Falešnejc už to asi nešlo odspívat. A neuvěřitelné pěvecké výkony. Ty jsi pro mě finalista. Ano! Prišiel, zahral a zvítězil. Nič nehovoríš, čo je? Je dojatý. Tak to má byť. To se nestává často. Starnem. Superstar. V sobotu ve 20:20 na Nově a už teď na Vojo.